10 způsobů, jak usnout. 1. Ježišmarja, ty jsi usla na stole. Vstávej. Lehni si někam jinam. Tak jak chceš. 2. Teď. Ježišmarja, vstávej. Aspoň něco tě probudilo. 3. Ježišmarja, probuď se, ty spíš v odpadkovém košu. Vstávej, jak neřeš, ježišmarja, bude ti smrdit celá hlava. Do rána zhníješ. 4. Pane bože, Míšo, zbuď se. Jsi na záchodě. Spát. Ale no tak, zbuď se. Halo. No pane bože. 5. Ježišmarja, ty jsi toho tolik vypila. No vstávej. Ježišmarja. 6. No kde je? Pane bože, kde jsi to zase usla? Vstávej. No tak, vstávej. Vstávej, vstávej. Haló. Tak ne, no. 7. Ježišmarja. Jak jsi tam dostala? Vstávej. Vstávej. Ježišmarja, já už tak nevzbudím. 8. Pane bože, Míšo, jsi u zrcadla, teď ho celý zamlžíš. Míšo, no tak pojď od toho zrcadla. No tak, no, tak ne, no. 9. Klasický způsob. A poslední? 10. No tak Míšo, toto už fakt přeháníš. Ty jsi zamilovala do té skříně? Míšo! No tak, vstávej. Vstávej. Ne, tak zase nic. A to bylo všechno. Děkujeme za zhlédnutí tohohle videa a být váma tak moc nepiju, nebo usnete na nějakým takovém místě jako my. Čau!